V září 2024 jsme ve fakultní nemocnici Olomouc dokončili instalaci sterilizační linky zdravotnického odpadu a kogenerační jednotky. Ta poskytuje elektrickou energii pro provoz sterilizační linky, topný systém areálu a elektřinu pro spotřebu nemocnice. Díky tomu má nemocnice nižší náklady, vyšší energetickou nezávislost a efektivitu i ekologicky zpracovaný zdravotnický odpad. Sterilizační linka využívá unikátního technologického procesu sterilizace a ročně zpracuje až 1200 tun nebezpečného odpadu. Je v provozu ve dvou 8-hodinových směnách a jedné víkendové, abychom dodrželi přísné časové limity pro likvidaci. Předem vyseparovaný odpad je po zpracování zbavený nebezpečných vlastností a pak odvážen do teplárny Přerov, kde jej využíváme v našem novém multipalivovém kotli k výrobě tepla. Součástí projektu byla i rekonstrukce památkově chráněného objektu bývalé spalovny, ve kterém je nyní umístěna sterilizační linka a v navazující části pak kogenerační jednotka. Celková investice do projektu byla 60 milionů korun. Nejen, že jsme dodali kogenerační jednotku a sterilizační linku, ale stali jsme se i dlouholetým garantem jejich provozu. Potvrzujeme tím pozici lídra v oblasti environmentálních řešení a pro fakultní nemocnici Olomouc jsme dále spolehlivý partner pro energetiku i efektivní a ekologické nakládání s odpadem. Veolia. Energie budoucnosti.